chci motorpaře s nějakým způsobem vysvětlit. Je hrozně prostě měná. Teď už jsou to teda dvě lokality. Nikulov a nádherný větrný Jeníkov. Brzo budou další a další, protože ti, kteří to páchají, mají pocit, že jsou někde v polovině triumfálního oblouku a nevidí, že vždycky nad každým obloukem je ještě větší oblouk a tak dál a tak dál. Čili zatím dvě lokality. K tomu čtyři poštovní nebo emailové adresy. Teď si představte tu psinu, že nebude jenom jeden notorický úchylný stěžovatel, který z toho dělá kauzu, přitom o nic nejde. Pár kusů dřeva pryč, pár náhrobků poškodíme, vysmějeme se veškeré pětě. Ale bude těch magorů víc. Čistě drze zvědavých. Vážený pane, vážená paní, tak mě tak zajímá, co se děje s okolím toho či onoho konkrétního pařízku. V mém případě pařez 064 na Mikulově nebo pařez 027 na Větrném Jeníkově, když se to teda řezalo. Co je tam na tom lepšího? Proč tam rostou porád ty nové výhonky? Nelžete si do kapsy. Jestliže si lžete do kapsy, prosím, ale mě, prosím vás, vysvětlete, proč lžete do kapsy mě. Berte to jako obrovskou pomoc těm neboštíkům. Berte to taky jako obrovskou pomoc sami sobě, že se naučíte klást dotazy a zjistíte, jak moc málo je obyčejná lidská hnidečka v očích těch, kteří se tváří, že dělají něco pro nás. A jako třetí, berte to jako naději, že se možná něco podaří. Jako cvičení na to, jak klást otázky. Nenechte se ode mě zmanipulovat. Proberte si ostatní materiály tady na tom CDčku a zvažte to.